Tak kolik pak toho mám? Proč se mi to nepřičítá tady k tomu? Dobře, přistoupím na jejich hru. Co to? Slyším ťapání. Jdu na další ostrov. Tamhle je kostlivec. Vypadal jako creeper sice. Hodí se vykoupat. Teď mě se střelí. Tak. Dobrý. Ukočíroval jsem to. Hrozný. Hrozný cukání. Co? Co tam dělali? To mě zajímalo. Jestli ta mlha to dělá všechno. Ty paprdo. Jo, si myslíš, že jsi na mě vyzrál. Ha. To určitě. Jenže já jsem na tebe vyzrál. Jdu nahoru zpátky. Takže. Tady bych se mohl taky zakopat. No, ale kvůli tomu přece nepolezu nahoru, takže to vemu tudy. Je, já mám hlad. Tak. Tady to vemu takhle mým stylem. Jestli na něco narazím. Na uhlí. To zatím přímo nehledám. Železo. Takže tady si aspoň rozsvítím. A je ho víc, tak to je dobře. Takhle, radši opatrně. Tak, můžu pokračovat. Kostlivci tady někde všude okolo chrastějí. Uf. To bylo zlý. A jen se pojď sem. Ty taky. Takže teď jsem někudy spad. Tudy. Radši takovouhle značku, kdyby náhodou jsem to někdy potřeboval. No a teď se půjdu podívat tamhle. Počkat, tady jsem viděl železo. Co se tam dělo? Musíme zasínat. Co to toto? Ještě ty mi tady pípej. To tady můžu nechat. Tohle mi tady budeš buňkat. To ucpu. Tady. A to jako nic? Ty zase kas. No to je dobrý teda. Já tady riskuju život. Ono tady nic není.
Počka. Moment. Já jsem se tady zamotal. Ne. Úplně přesně vím, kde jsem. Tam nejdu, tam je to moc nebezpečný tady. To takový. Vypadá, že je to hodnější. No a hned mi to dává železo. Moc ne teda. Dva kousky. To je nic moc, sakra. Tam budu muset, ale ještě ne. Protože to někam vedlo a tam půjdu stejně jinudy. Tudy jsem přišel, takže tady zase do té vody. Ne, mi to uplaválo. Co mám na to? Není tam náhodou cesta? Je. Někde nechal trenky. No teď umře, když už nemá koho zabít, jenom mě. Pavouk, jo. Je to železo. Je, tak pojď, no. A on sem nevyleze. Tak to si jdu v klidu těžit. Můžete mě nechat na pokoji. Kdyby měli trochu inteligence, tak bychom se mohli dohodnout a udělat dohodu, že já si tady naberu dostatek železa a pak už mě tady nikdy neuvidějí. Možná bych přistoupil na dohodu, že pak se nechám sežrat. Ale to ne. Tak daleko to zombík nedotáh. Ještě 400 taky, ježišmarja. Já to dám, to dám. Už je to méně než polovina. Pak zjistím, že mi to stejně nebude stačit. Ale tohle jsem vypočítal jenom na, na to jedno podlaží. Ne. Třeba se stane nějaký zázrak a bude mi to stačit na všechno. Matematika se obrátí. Jste nějaký čistotný, se tady furt koupete. Co tady vytahuje ty? No jo, vidlák. Já to umím taky. Hele. A je tam toho víc, já to viděl. Ještě víc, no, tam už nedošáhnu. Je, já si ho zastřelím. No, on zaujmul jeho pozici. To nebyla, nebyl dobrý nápad. A tamhle už jsem byl. Ale tady ne. Tuhle vodu bych mohl zadělat. Odhal nějaký železo nic. A nacházím samý železo a zlato nic. Nikde. Což je teda jedno, ale... Mohl bych nacházet oboje tamhle, nad tím je voda. Ne! Ježíši Maria. Já chci jenom tohleto. Tohle. No. A co s tím teďka, teď abych to ucpal aspoň.
Proč nejde? No. Tak, teď mi to tady spláchlo všechno. Tady jsem byl, všude jsem byl. Jsem zpátky. Tam už jsem byl. Tady něco chrochtá, ale já tam nejdu, to už známe, tyhle lákadla. Tamhle je tma. Ještě tady zase kosťák. A už není. Ježiši, já si tady potřebuju připravit pochodně. Oni nedají pokoj. Tak a už nemám uhlí. Ale zase tolik nevadí, protože uhlí ho je tady dost. Akorát to zdržuje, no. Samozřejmě slepý. Tak to uhlí si teda vemu, no, aby neřekli, abych někde nezůstal. Ježíš, co je zase tohle? Zase ten bez kalhot. Tady to vypadá, jako kdyby na stropě mělo něco být. Něco železného. No, ale ono je to... bába. Ne. Tam je něco zelený creeper, ale jde pryč. To znamená, že se za chvíli otočí a půjde po mně. Já znám tu jeho taktiku. A teď je tam zase zomba. Co ty? Ty motá se to? Jako nepotřebuju vražit netopíry. Nevadí mi. Ale když se mi pletou do cesty. Ty stejný jako závětí v reálném životě. Samý mouchy, hovada. Vosy sršně, ať si to vleze do lesa, tam ať si to dělá, co chce, ale ať to neleze ke mně. Ale to ne. Tohle je nějaký takový divný. Jdu zpátky. Dělal schody. Vůbec není připravený pro lidskou návštěvu tohle. No a jako je fakt, že teda já těm netopírům lezu do domova. Že oni mají právo mě tady otravovat, no. Láva byla dostatečně daleko. Zase pár dalších želez. Do zásoby dělej. Tak. Ale počkat. Ještě dvě patra mám dělat, jo. Taky divný, ne? No, ne, není. No. Teď jsem měl to skákání. Pak budu mít účinnější meč. A nakonec bude skákání 2 ještě něco.
tady za okýnko. Jaký sebevražedný okno. Já nechci, aby to bylo slepý. Ani to na mě neskoušejte. Hezky mi dávejte takhle železo, to se mi líbí. Jo, a pořádný množství. Jo, jo, takhle by to mělo vypadat. Konečně to nějaká ta jeskyně chápe. Ne, je to slepý. Ale teď jsem si toho nabagroval dost. No jo, už jenom 300. Oh, 300, jej. To už musím zvládnout, to už musím zvládnout. Ale já vím, že mi to stejně nevystačí, alespoň na to jedno patro. Spojím si pochodně. A to asi zalomím sem dolů. Ale ono to nikam nevede. Tak tam to lomit nebudu. Tady sice chrochtá někde zombík, ale já se nalákat nenechám, to známe. Tady zase rozkopu kilometr čtvereční. Nebo krychlovej dokonce. A pak tam bude jeden zombík. V místnosti pro jednoho zombíka. Co je to tady za bordel? Co nechci? Pískovec. Se tady snažím sbírat uhlí. To jsem ho ani nesebral předtím, nebo co? Nebo to už jsem potom zase spotřeboval? Nebo... No nespotřeboval, tak já jsem to asi nesebral. No. Když jsem byl, já budu muset zpátky. Ale co bych se tady namáhal? Když na to mám prostředky. Tohle není správná cesta. To teda není. Teď jsem musel někudy. Asi tamhle tudy. Přijít. A tohle už vypadá nějak jinak. Tamhle je tma. To bude slepý, to už to vidím. To je naprosto jasně. Jasný design slepý chodby. Wow. Jsi sice hodnej, že mi to neseš, ale... Stejně tě zabiju. Na něco jsem se chtěl podívat. Jo, na brnění. On docela to ubejvá. Diamantový a pár creeperů. Už to mám vomlácený. No, tak mi to chtělo... Sakra, tady něco chrčí. To chtělo další pořádnou takovouhle jeskyni. S pořádnou náloží železa. Já ne, to jdu asi blbě. Bych měl jít spíš někam nahoru. Já se někam prokopu, protože... To by nemělo moc význam tady bloudit. Třeba cestou ještě narazím na nějaký železo, nebo vodu třeba. To není moc dobrý, tohleto. A
Tam zkusím vyplavat, ale... Ne, neskusím. Sakra. Jau. Doufám, že mi to vyjde. A proč plavu tak pomalu? No konečně. On sice mě to přizabije, ale... Uf. Tak tady jsem se asi skopal v tom prostředku. On se rozednívá, tak to je dobrý. Ještě to tady čeknu, ale teď nevím, jestli jsem šel směrem tam asi, jo. Jo. Takže jsem šel tam. Je další ostrov, kde se zakopu. Ne, jak mi to ustřelilo. Ale tohle mi připadá nějaký podezřelý. Asi jsem, jestli nejdu obráceně, ale... Já jdu obráceně, to je jasný. Tady jsem byl. Ježíši Maria, tady jsem ještě postavil tu pochodeň, no. Je, co to je? Králík. Růžovej čumák. Já ho sejmu. Se rozplác. To je nějaká kůže nebo co a maso. Nechci. Musím jít zase zpátky. Už jsem tam jednou byl. Ne, jedu nějak mimo do prčic. To cukání je hrozný. Bych čekal, že když dělají novou verzi a žádný pořádní změny tam nejsou. Takže to spíš budou optimalizovat, aby to bylo plynulejší. No, nevím, no. 7 FPS, to je super. No jo, ukazujeme tu grafickou kartu. Paměť, všechno. A všechno je to naprat. Nikde nic a 11 FPS. To je vejvar. Tamhle bude ten Stronghold pod tím, ne? Nebo kde to bylo? Tam jsem se ještě nedostal, protože jsem vždycky umřel. No jo, to bude ono. Takže tam už jsem se prokopával dolů. Že bych to tam zrevidoval. A nebo že bych šel až dál ještě někam. Co to bylo? Co to mělo znamenat? Hm?
Nějaký divný zvuky se mi tady dějou. Dáme ten Stronghold. Nebo... Jestli se to tak jmenuje, ne, já tam nechtěl. Pryč, fuj, kdo ví, co tady je, pryč. Ale tam jsem to prozkoumal všechno. A to je mu ještě na další ostrov. A tam se zakopu.